Pepo, ty jsi mi volal, že jsi si udělal radost a to jsem vůbec netušil, že se budeme bavit o grilu. Jak jsi se k tomu dostal a co tě na tom tak baví? Pořídil jsem si hračku, protože mě baví jídlo za prvé a za druhé mám rád, když přijdou lidi a když takhle přivítám nějakou návštěvu a můžeme u toho pojíst, popít, takže řekl jsem si, že si prostě udělám radost a to jsem taky učinil. Já už tady u toho chvilku stojím a prohlížím si to, všechny ty detaily, který to má. On to není úplně obyčejný klasický grill, viď? Tohleto. To je výborný grill, proto jsem si ho koupil a když dovolíš, tak já začnu už sázet maso, protože na těchto grillech můžeš dělat věci, které jsou o něco větší, než můžeš dělat na těch malých grillech. A můžeš tam dělat i pro víc lidí a nemusí čekat jeden na druhýho. Prostě je to příjemnější, jako všechno, jako u aut. Buď si můžeš koupit malý auto, anebo si můžeš koupit auto, který ti někam sveze. Podívej se, takovouhle vejšku prostě na malém grilu neuděláš. A to je důvod, nebo jeden z důvodů, proč jsem si ho koupil. A hlavně jsem přemýšlel o tom, jestli uhlí, napřed jsme grilovali normálně na ohništi, na dřevu, nikdy jsem netrefil tu teplotu. I s tím uhlím jsem měl problémy s tím, že buď se mi to připalovalo, a nebo jsem to nedodělal. Čili když děláš buřty, nevadí to, ale jak už děláš takovéhle věci, tak už to vadí. Nakonec jsem se rozhodl pro plynový grill, protože ta regulace, ta je výborná, dá se to kdykoliv, prostě je to rychlý. Takže teď, když dovolíš, na chvilku to zavřem, aby se nám to zatáhlo, tak. Teplota, to je určitě důležitá. Ano. Kolik by to mělo mít? To je různý podle toho, co tam děláš. Když budeš dělat zeleninu, je nějaká teplota, když budeš dělat kuřecí maso, je nějaká teplota, rybu nějaká teplota. Já se přiznám, že já jsem se to tady předtím trochu prolejzal a hrozně mě nadchlo tady to tlačítko. Ano, ukážeme. Já se jenom podívám, je, jestli se nám zatáhlo. který je, No jo, ale jak už začínají. a to mi řekni, k čemu tohle to je. Prosím tě, je to tak, že většinou se negriluje takhle odpoledne, jak jste přijeli vy, ale většinou se griluje večer a tam musíš vidět na to maso. A když je hezká atmosféra, máš svíčky na stole, tak si tady rozsvítíš a tady máš světilka a ty ti svítí na to maso, aby si viděl, jestli ho správně obracíš a jestli už je správně hotový a tak. Takže to jsou takové drobnosti. Ještě tady svítí i ty knoflíky, takže je to hračička, no, ale je to příjemné. A to se přiklopím, aby jsme si potom pošmákli. Tady je dobrá vychytávka, že vlastně máš zeleninu, která může být chladná, nebo si tam můžeš dát i cokoliv chladit. A rovnou prkínko, takže tady si nařežeš, tady si dáš a pak to jde k tobě a už se to tady pěkně v pánvičce točí. Ty jsi si pořídil plynový grill, ale já se přiznám, že já mám na tom mase rád takovou tu vůni toho uhlí. To tady asi s tím plynem nedocílíme, viď? To já mám taky rád, ale upřednostnil jsem to ovládání, promiň, já to musím otočit, a i to se dá řešit. A řeší se to tak, že se pořídí taková trubička, nebo trubka, do které se dají piliny dřevěný, a to položíš sem a tam jsou dírky a ono to, ta vůně toho dřeva vlastně vyleze ven a funguje to, jako kdyby si dělal na tom. No podívej, není to krásný! Hele Pepo, prosím tě, kde ty jsi se všechny tyhle informace o grilování dozvěděl? Existuje taková parta, která se sdružuje pod léto na grilu.cz a tam vlastně se člověk dozví celou řadu důležitých věcí, aby se rozhodl pořídit si to, co opravdu chce a potřebuje. Tady už to hrozně krásně voní, nebude už to hotový? Škoda, že to nikdo nemůže přes televizní obrazovku čichat, ale samozřejmě 4 až 5 minut na jedné straně, 4 až 5 minut na druhé straně. Tohle si dáme nahoru, protože to si dáme až potom, vydrž. A tak. Aby nám to nevychladlo. No a jdeme ke stolu. Tak dobrou chuť. Dobrou.